jsem ze Šubrejka a dneska ze Šubrejku z Minecraftu. Dneska tady máme lidi hodně zajímavý skyblock. Dneska tu máme vesmírný skyblock, nebo prostě skyblock ve vesmíru. Jak si můžete všimnout, vypadá to fakt parádně. Čučte na to, prostě máte prostě takový malinkatý planetky, ve kterých máte prostě evidentně asi nějaký určitý jiný prostě bloky, nebo nějaký jiný určitý materiály a podobně. A vypadá to prostě super věc. Já nevím, prostě mě se tohoto strašně líbí. Já mám hrozně rád takový ty prostě i ty vesmírné hry a podobně. A tohle vypadá prostě super. Hej, nevím, mě se tohoto hrozně líbí. Takže proto jsem se rozhodl, že to dneska natočíme. Doufám, že se vám bude veliko líbit. Dneska to tady zkusíme tady nějak se samozřejmě nějak sebrat nějaký věci, nějak se dostat třeba i na ty jiné planetky a třeba se nějak prostě někam dostat. Uvidíme, jestli se někam dostaneme nebo ne. Nebo se to bude jenom o tom přežívání, nic víc. Jsem to celkem zvědavý a jo, pokud se vám bude líbit, jak jsem říkal, hoďte like, když tady bude lidi, dejme tomu nějakých těch třeba 800 lajků, tak prostě bude to parádička. Nicméně, teď máme teda samozřejmě čestku, ve který máme teda pumpkin pie, water bucket a lava bucket. Koukám, že lava tady tentokrát teda vypadá úplně totálně jinak, což je docela zajímavý, já stejně vykopu jeden blok, aby jsme se třeba mohli pojat pár na tu lávu. Vypadá celkem hustě, taková zelená, slizovitá, vypadá zajímavě. Nechám ji zatím tady a koukejte na ten dirt, jo, to vypadá spíš jako přetexturovaný endstone, abych se teda přiznal, jako vypadá celkem taky zajímavě, necháme si ho. Jinak koukneme tady dolů, samozřejmě, máme tady nějaký teda, koukám jako bloky, který bychom třeba mohli vykopat, tady tohoto bude na 100% bude coal, tohoto bude podle mě iron, uvidíme. A jo, jdeme asi nejdřív na začátek samozřejmě si nakopat nějaký dřevo, aby jsme třeba jako mohli jako vůbec jako tady mít nějaký jako ty věci, se kterými bychom mohli právě něco vykopat, právě třeba, hej, co je vůbec tohleto? To bude nějaká tráva nebo něco takového, nevím vůbec reálně, co to může být. No a taky samozřejmě bychom si potom mohli udělat i nějaký barák, tohoto vypneme, protože to nemám moc rád. I když, co si budem, když tak barák bychom spíš asi mohli udělat až v nějakým dalším díle, protože jo, chápeme se, nechci to dělat hned na začátek. No, nicméně, hele, máme, zase se mi tady otevřel ten bar, to je úplně na prd. Máme tady teda krafták konečně, škoda, že krafták není přitexturovaný nějak, to je celkem škoda. Ale uděláme si teda pickaxe. Koukám, že pickaxe teda vypadá úplně stejně, jak normálně, což je taky fakt škoda, že ho neudělali nějaký jiný. Ale tak co se dá dělat, jako prostě ho neudělali, takže jako, co se dá dělat. Hele, máme 3 cobblestony, které vypadají úplně totálně taky jinak, což na to, co mi docela líbí, abych se přiznal. Vezmeme si ho, uděláme si samozřejmě stoneovej pickaxe, tohle ten můžeme když tak hodit zatím někam jinam. No a zkusíme vytěžit tady ten coal teda, podle mě ano, je to teda coal, jak jsem říkal, takže v klidu, budeme mít aspoň nějaký coal a tady to na 100% teda bude teda iron, já si to teda myslím, ukaž. Jo, iron ore, prostě přetexturovaný iron, aby vypadal prostě líp právě tady s tímhletím světem, ale vypadá to fakt pěkně, vypadá to fakt pěkně, jestli to líbí, ale koukám, že iron je ještě i tamhle dole. Hele, já si udělám asi teda ty sticky, protože ona jak je tady jako jak jsme ve vesmíru, tak je tady teda pěkná tma teda, abych se přiznal. Oh, a počkej, tady mám nějaký oko. O cože my se potom budeme moci dostat právě do endu, právě že na každém ostrově bude třeba jeden ender eye, právě, a budeme prostě takhle moci se potom dostat prostě do netheru a budeme moci tam prostě zabít nějakýho úplně totálně zmutovaného draka. Hej, to by bylo hodně hustý. Takže schválně to dneska i klidně zkusíme, třeba, nebo nemyslím přímo rovnou jedno jako celý hned dneska, ale že bychom se prostě pokusili získat nějak víc těch očí na každém tom ostrově, chápeme se. A uvidíme, jaký to bude, jinak nevím, k čemu je ta raketka tam nahoře, na tom tam na tom našem ostrově, chápeme se. Mně spíš přijde, že ta raketka je jakoby k tomu, aby jsme se vlastně mohli dostat jako na další ten ostrov. Že nemusíme v podstatě si dělat jakoby ty věci, jako ty takový ty mosty, chápeme se. Ale nevím to jistě, jo. Pokud to tak bude, tak to bude super. Ušetří nám to kupu času. A prostě nebudeme muset tady teda kopat všechno možný, bude to nejjednodušší jak sviň. Schválně. Fakt, že jo? Ale čučte na to. My se můžeme, vidíte kolik těch ostrovů tady je, jo, hele. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. 10 ostrovů, podle mě na každém z těch ostrovů bude jedno oko.
To si myslím. A nebo tam bude prostě nějaká ultimátní věc, jo. Nebo nějaká prostě věc, co nám bude prostě pomáhat. Nicméně, my můžeme teda být zatím na tomhletom ostrově. Zatím to teda vypadá tak, že se nejdřív na ten ostrov musíme dostat nějak. A potom se nám jakoby odemkne, jo. Ale nebo to zkusíme takhle. Jo, vypadá to tak. Já momentálně teda koukám, že jsem na Neptunu, jo. Co tak jako momentálně mi to tady teda jako ukazuje, že když jsem se sem portnul, tak mi to ukázalo, že jsem na Neptunu. Zajímavý. No, takže si jdeme teda udělat asi nějaký počáteční věci teďko, potřebujeme teda ale více cobblestoneů, nevadí. Nějak to tady teda jako naberem. Takže tohle bude náš počáteční ostrov, lidi, a pokud samozřejmě jako bude ta série, miniserie, mít úspěch, no, spíš podle toho, jestli tohoto video bude mít úspěch, tak bychom z toho mohli právě udělat nějakou minisérii, ve které bychom prostě se snažili dostat právě do toho endu. Což by mohlo být celkem fajn. Osobně teda by mě to celkem bavilo, jako musím říct, že se docela těším, jako jestli se do toho endu dostaneme a budeme si pomalu jistě odemíkat právě ty ostrovy a takhle, že jo. Hele, já si udělám zatím furnensku, tu si dáme zatím sem, dáme tam teda ten iron a necháme to krásně vypálit. Mezitím bych teda si mohl teda udělat samozřejmě tu sekerku nějakou. Můžeme teda skácet tady ten strom, že jo. Aby jsme měli nějaký třeba dřevo, že jo. Takže tohoto vezmem. A možná si potom udělám i nějaký teda ironové věci, no ale nesmíme samozřejmě s tím ironem tak jako nějak plácat, protože co si budem, tady toho ironu teda jako moc není, že jo. Takže nesmíme s tím plácat, prostě musíme šetřit, co nejvíc to jde s tím ironem. A uvidíme pak. Tak, hele, dřevo máme. Žádný sapling, která zatím nevidím, že by mi z toho padal, což je teda celkem jako dost na prd. Takže bychom potom, když by nějaký spadne, tak bychom to třeba mohli zasejít. Takže uvidíme. Tak, parádička. A máme kolik? 5 logů? Jenom 5? Jo, přijdej Oakwood a mám takhle, takže máme docela dost plenků, paráda. Super, takže zkusíme se teda dostat na nějaký jiný ostrov? Já bych to viděl na to, že bychom mohli to právě zkusit. Vidím to na to, že bychom právě šli takhle rovně tamhle tomu ostrovu. A až budeme veprostřed mezi těma dvouma, tak si uděláme další cestičku tam a cestičku tam. Aby to bylo takový jako nejúspornější, chápeme si. Jenže ono, jak to bude, jako když to budeme takhle dělat cik-cak, tak to moc úsporný moc nebude. No ale, hele, co se dá dělat, jo, co se dá dělat. A zároveň bych si teda mohl i udělat teda nějaký ten cobblestoneový generátor, protože přece jenom, hele, saplingy už mi padají. O, vypadají hustě, ty kráso, oukový saplingy, ty vypadají dobře. Mohli bychom si ten cobblestoneový generátor teda udělat, ale nevím konkrétně teda, kde bychom ho teda udělali. Spíš to vidím asi tady někde nahoře. Protože nechce se mi to dělat jako někde moc dole, jo, ještě mi ta lava jako nějak nezmizla. Jo, může se i to stát, jo. Tak jenom doufám, že teďko to já udělám správně, protože přece jenom, jak už jsem v několika videích říkal, tak já prostě ty cobblestoneový generátory moc dělat neumím, protože jsem dement. Takže doufejme, držte mi palce lidi, že to udělám správně. Yes lidi, udělal jsem to správně, já jsem to tady radši střihnul, protože jsem si říkal, že hele, nikdy nevíš, jo, nikdy nevíš. Udělal jsem to správně, čušte na to, tady jsem to takhle krásně takhle dal vodu a jo, dělal jsem mi teda kobl, parádička, takže já už teďko vlastně tady můžu jenom stát. Jo, můžu stát a doufat, že mi ten cobblestone vůbec přistaje v inventáři, ale ne, jo, prostě cobblestone se mi teda dostává konečně do inventáře a vidím to teda na to, že si natěžíme nějaký kobl a půjdeme teda na nějaký ten další ostrůvek, protože mě hrozně zajímá, co na těch ostrovech je, jo, a hlavně je taky super prostě tady ta teleportace, že si prostě můžete chodit z jiný planety na jinou planetu, je to parádička, musím říct. Musím říct, že to se mi fakt jako líbí. Teďko koukám, že asi máme nejspíš den, protože tady je celkem docela dost světla, tam zároveň se teda i zabíjejí monstra. Takže jdem na to lidi, jdem mám tady teda no, 18 cobblestoneů, aspoň něco. A jdem se teda dostat jakoby aspoň někam, jo. Nějakou malinkatou cestičku si prostě uděláme, já si myslím, že se nikam moc nedostane, když mám toho cobblestoneu tak málo. Ale tak aspoň něco, jako nějak někde se začít musí, jo. Vezmeme mi ten dirt, který máme v inventáři. A je to. Kam jsme se dostali? No, moc jsme se nikam nedostali, koukám, že mě to táhne tamhle. Aha, tamhle máme teda ty naše kamarády pillagery.
No dobře, no tak půjdeme k tomu ostrovu jako k prvnímu, jenže problém teda bude to, že já teda jako, když budu tady na tom, tak najednou oni po mně vystřelí a já prostě spadnu. To je fakt jako super, jo, to jako chceš, no. Proč se mi tady objevili oslové? What? Lidi, mě se tu objevili oslové. Hustý, no tak to bych rádi nečekal, že se mi tu něco takovýhleho najednou ukáže. Tak no tady do česky si můžu dát nějaký věci. Wow, no tak to je parádička. Jinak, hele, Eye of Ender dáme do česky, aby jsme ho nestratili. Hodíme tam i ty bakety, vezmu si nějaký jídlo. Sorry, kámo, na tobě jezdit nechci. Nechci na tobě jezdit. Nech to, nebudu na tobě jezdit. Já vím, že chceš, ale ne, nebudu, kámo, sorry. No a nechám tady teda jako většinu věcí, kvůli tomu, abych teda jako o ně nepřišel, když tam teda potom budeme lézt. A vidím to na to, že si teda já asi nakopu nějaký kobl a zkusíme se tam teda dostat. Tak schválně, jdem na to lidi, doufám, že ty pilíři mě nechají, jo? Doufám, že mi nebudou otravovat život, takže jestli se tam teda dostanem, tak ty pilíři zkusíme teda nějak pozabíjet, jo? I když teda to tak vypadá, že se tam spíš asi nedostanu, protože mám málo bloků, jo? To je fakt super, no? Takže kolik pár bloků ještě? Já myslím, že možná takových ani ne 10 bloků a bude to stačit. Možná se mi na to i zničí ten krumpáč a bude to. Takže ještě pár bloků, boha. Rovnou si udělám i meč, protože už máme nějaký ten iron. Takže si rovnou udělám i tady takhle ironový meč. A radši ten iron jako tady jako přenechám, jo? Kdyby náhodou. No, takže jdem teda na ty pillagery. Počkej, hele, koukám, že tam je i ovečka, tak to bude paráda. Takže jsem na to celkem zvědavej, tak pojď hele, prosím, dostaň se na ten ostrov, jestli se tam dostaneme, tak to bude parádička, nemyslím, že mi vyzběrou ty bloky, prosím. Prosím. Oh, discovered Uranus, paráda, máme uran objevený a teď jdeme na toho pillagera, hajzláta jednoho. Dobrý, je po něm, dokonce jsme získali z něho tu kuši. Dobrý, takže teďko kdykoliv prostě vlezeme do té rakety, tak prostě automaticky můžeme se portnout rovnou sem. Super, můžete mi říct sakra, co je tohleto? Co to je? To bude sníh, co? Přetexturovaný. Vypadá to, že asi jo. Jinak teda ale reálně nevím, co teda máme hledat jako dole. To je celkem takový naprd. Počkej, tady jsme to teda vykopali, jak svá půjdeme dolů. Co je tohleto za blok? Diorit, ok. Radši budeme kopat ve dvou, ať náhodou třeba nespadnem. Jestli to tady je dělaný jenom z toho dioritu. Tak to je teda, no, fakt, že to je všechno, takže tady jako reálně nemám jako ani hledat, že by tu jako něco jako bylo. Tak to je teda jako celkem jako trapný na tomhle ostrově. Tamhle nějaký dokonce baráček. Tam podle mě budou villageři. Zajímavý, zajímavý, zajímavý. Tamhle je dokonce tohleto, ok. Tamhle si myslím, že asi bude portál. Protože vypadá jako slunce a myslím si, že tam bude portál. No lidi, hele, myslím si, že tady tohoto asi budeme řešit možná někdy příště. Dneska se mi to celkem líbí, že bychom to mohli právě dneska ukončit tím, že jsme se dostali právě na další ostrov. Aspoň něco jsme zjistili. Příště, no takhle, do příště já si asi nakopu nějaký bloky. Ať máme prostě hodně bloků a můžeme objevovat víc těch planet najednou. Protože ono to celkem jako je zdlouhavý, furt neustále kopat a takhle, takže já si to radši připravím a pak rovnou budeme prostě rovnou hrát a podobně. A jo, bude to celkem fajn. Já se na to celkem osobně těším. Takže asi tak, uvidíme se někdy příště a zatím. Čus.